Vynikající. Výborně. Hele, jdu se napít do kuchyně. Ahoj, tati. Z čemu se tak směješ? To je víc než jen smích, Federico. Jsem prostě šťastná, šťastná. A víš proč? Proč? Tvá dcera strašlivě vynadala tomu šoférovi. No, bezva, to rád slyším. Víš, co si myslím? Že už je naprosto vyléčená z toho svého bláznění. No, tak je to má dcera. Má dcera. Nelži mi, ty mi prostě lžeš, Andreo. V čem ti lžu, Damiane? Ty jsi věděla, že se tu Federico večer objeví. Co prosím? Naplánovala si to všechno tak, aby sem Federico přišel a nachytal nás. Jsi blázen, Damiane, blázen. Tak mi teda vysvětli, jak je možné, že se tu Federico z ničeho nic večer objevil. Nevím. Asi pro něco přijel, možná tu něco zapomněl. A proto přijel s pistolí v ruce? Ahoj, tati. Potřebuji se pochopit. Dobře. Je tady Federico? Ne. A Ivo taky ne. Ivo taky ne, tak si promluvíme tady, pojď dál. Jen pojď. Posaď se. Tak, o co jde? Dělá mi starosti ta tvoje prosba, tati. Přemýšlel jsem o tom. O čem přesně? Proč se chceš zbavit Ripetyho? No, pochopitelně, protože je na kandidátce přede mnou. Už chápeš? Ne. Vždyť je to tak jasné. Když bude přede mnou na kandidátce a neodstoupí během kampaně, tak mě nezvolí poslancem. O tom jsme se přece už bavili, tati. To jo, jenže Ripety je pořád přede mnou. Musíme ho zničit. Jenže tím bys vůbec nic nezískal. Jak to, že ne? Postoupím na jeho místo a zvolí poslance mě. Budeš jen o místo, víš? Ano, ale budu klidný, nic víc. A proč to chceš po mně? No, protože vím, že mi pomáháš s kampaní. Omyl, s ničím ti nepomáhám. Tak tví přátelé jsou přece i mými přáteli, ne? Nejsem vrah, tati, dokážeš to pochopit, nebo ne? Ovšem, že ne, nejsi vrah. Vždyť po mně chceš, abych někoho zabil, řekl jsi to, nebo ne? Myslel jsem to jenom obrazně, abys ho postrašil, abys ho varoval. Teď o něco požádám já tebe. Nepleť se do mých záležitostí, jsi schopný to pochopit. Ale synku, vždyť tohle je poprvé, co se my, Rapalové, můžeme někam dostat a vychutnávat moc. Ne, nepřeju si, aby se spletl do čehokoliv, co dělám. Rozuměl jsi? Pokud láska není jako zpívající rána, je jako plačící zvyk. Modlil jsem se za tvé štěstí a Bůh mi řekl, dej ho sám, synu. Ty sám. Bernardo, to jsem já, Sergio. Dobře, mohl bych mluvit s Milly, prosím. Milly? Ahoj. Chci s tebou mluvit. Máš čas? Dobře. Jedu tam. Tak zatím. Nikdy se Milly nevzdám. Nikdy se jí nevzdám. Dále. Já pardon. Posaď se. Sem? Ano, tam. Fajn. Slyšela jsem, že dnes večer bude na diskotéce něco zajímavého. To je pravda, je to tak. Bude tam večer horoskopů, tajemství se prodává dobře, výborně to jde. To mi nemusíš říkat, strávila jsem celý život čtením horoskopů. Sice jim nevěřím, ale stejně je čtu. Právě, lidi se ušlapou, aby tam byli. Pozor, aby to nebyla pravda. Chtěla bych tě o něco žádat. Přijde si cokoliv. Pověz mi něco. Co tam bude dělat Milly? A co tam půjde? S čím bude pomáhat? Ven s tím. Musím to vědět. Pojď dál. Tady.
tady budeme mít klid, posaď si. Díky. Takže, co je? Takže, hodně jsem teď přemýšlel o tobě i o nás. A o Nemerovi. O Nemerovi? Jo. Jo, Nemer ibn o el-Barud. No jistě, to je ten básník, pamatuješ? Jo, jak jsme četli tu knížku. Jo. Takže jsi přemýšlel o Nemerovi, o mně. Jo. No a? A o dalších věcech. Vím, že jsi z toho všeho zmatená. Vím, že potřebuješ čas. Ale mám pocit, že se tě nechci vzdát. Ne. A taky se tě nevzdám. Ale ne, kde pak, slečno Viktorie? Není to tak, jak si myslíte. Je, tak se ho zeptejte, co bude dělat dneska večer. Znám Rokyho moc dobře a vím, že je do vás blázen. Hm? Ale jde na diskotéku. To jo, ale proč tam jde? Protože chce něčeho dosáhnout, protože vám chce dát to nejlepší. To mě nezajímá. Jestli tam půjde, tak s ním končím. Ale ne, to neříkejte, slečno Viktorie. Vždyť vám to říkám, chce jenom něčeho dosáhnout, dát vám to nejlepší, miluje vás. Vždyť proto si vás taky vzal. Cokoro, já neměla svatební noc. Co pak to nechápete, to neměla. Pravda. Všechny ženy mají svatební noc, ale já nic. To je pravda. Svatební noc nebyla. Ne. To ne, ale máte něco jiného, co by vám mohli všechny závidět. A co? Milujícího manžela, který by vám snesl i modré z nebe, který pracuje, aby to někam dotáhl, protože vás zbožňuje. Fakt? No jistě. Myslíte to vážně? No ovšem. Je roztomilý, že? Je trošku ňouma. Trošku ňouma, ale náramně hodný. Je takový... Mám ho moc takový ráda. Takový ňouma, že roztomilý. Ahoj. Ahoj. Paní Angelika je neuvěřitelná, co? Netušil jsem, že je tak hodná. Miláčku. Nemám nic proti, abys šel večer na diskotéku. Výborně. Cože? Jsem moc ráda, že se snažíš něčeho dosáhnout. Takže tam klidně běž. Můžeš. Fakt? To opravdu? Už se na mě nezlobíš? Ještě malinko, jo, ale jestli mi dáš pusinku, tak už se zlobit přestanu. Tak to bys měl, Roky, to bys měl. Budu zatím hlídat u dveří. To víš, že ti jdám. Co prosím? To ne, nezlobte se, madam, ale to po mně nemůžete chtít. Moc tě prosím, Bernardo. Ne, vyloučeno. Přestaň se cukat, Bernardo. Stejně mi nakonec vždycky vyhovíš. Jenže tentokrát ne. Promluvit s tím hochem to ano, ale ten převlek to ne, madam, to ode mě nechtějte, prosím vás, to opravdu nejde. Prosím tě, moc tě o to prosím. Závisí na tom štěstí mého vnuka taky, milý. Pověz mi, Bernardo, ty nechceš, aby tvá neteř byla šťastná. No, prosím vás, jak bych si mohl přát něco jiného, ale jedno nechápu, vážně je nutný ten převlek. Roky totiž potřebuje navodit tu správnou atmosféru, takovou tajemnou a směšnou. V tom převleku budu všem jenom pro smích. Já... Myslím, že bych tě o něco takového žádala, kdybych to nepovažovala za zcela nezbytné. Vám se to snadno řekne, ale co já? Ne. Přece bych nechtěla, aby se zesměšňoval zbytečně. Co? Tak vidíte sama, budu všem pro smích, madam, budu směšný. No, to záleží na převleku, který si vybereš a na tom, jestli se dokážeš vžít do své role. Teď to bude hrůza. Ale kde pak to vůbec ne? Pověz mi, chtěl bys, aby byla Mili šťastná, ne? No, tak dobře. A co s tím hochem, co chcete, abych mu řekl? Co přesně chcete, abych mu řekl? Když den se změní v noc a světne luny zář, všem v žilách stuhne krev, když zjímou temnou.